The Marek Show. Napíšu dopis Ježíškovi. Ho, ho, ho. Přál bych si. Je tolik věcí a nevím, co si vybrat. Mami, pomůžeš mi napsat dopis Ježíškovi? Marečku, později, musím dodělat úklid. Přál bych si, aby maminka měla víc času. Robot na uklízení pro maminku. Co dám? Tati, pomůžeš mi vybrat nějaké hračky? No jasně, Marečku. Já ti nepomůžu, Marečku. Já nic nevidím. Přál by si, aby tatínek viděl lépe. Brýle pro tatínka. Co to je za zvuk? Ha! Co to děláš? Přála bych si hrát tenis, ale nemůžu. Přál by si, aby Valerie mohla hrát tenis. Tenisová raketa pro Valerie. Poslední přání pro mě. Chtěl bych Lego. Je to rozbitý. To je ale poslední přání. Nevadí, bude šťastný. Auto pro Patrika. Ho, ho. Marek, to je ale hodný kluk. Dobře. Milý Marečku, moc si vážím tvé laskavosti. Toto je pro tebe. S láskou, Ježíšek. Wow! Přeju vám veselé Vánoce a buďte hodní. Ahoj kluci a holky, díky, že jste koukali. Jestli se vám moje video líbilo, dejte mi like.